Tome! Dále! Jsme rád větší. Jo? Je to tam? A nestál jsem tam přímo? Ne. Vojto! Počkej, rádu. Vojto! Davide, to by spadlo to ochrany. Vola sníla. Martine! Martine! Teď! Falta! Nesnímáš si, Martine, střílej! Medělí ne. Teď! Já nemám šanci, že budeme proti vám. Hlavně proti komu? Proti tobě. Ty vole, já se jdeš dál, Vojto. A to byl jesličky. Běž tam, běž až tam. Nejdu. No tam doď. Ne. Tak dobře, jak chceš, ale dám velkou ránu. Nedělej. Ty vole, když se do toho netrefím, jo. Jo? Ne. Teď jí machuješ a pak tírám větší, ale tady odsad, jo? Můžeš machat. Ahoj. Dneska no. Ty hraj Čejka teda, Martine. Matias. Ty vole, mě to právě takhle kolem hlavy, vole. Čejka, teď jdu... Ne ten modrej. Teď jdu z půlky ránu, jo? Dej. Jak děláš, že to nebolí? A přitom ho to bolí. Ne, on nás větší. No nebolí ho, ale... Tak mi dej na, tak mi dej, oče. Zkusme dát z větší dálky a velkou ránu. Jak čeho, Juvi? To nebolo hezký. Máš to tam natočený? Jo.
Jo. Tak to byl Andrej. Jo. Teď ne? Role mi strašně potvrduje. Teď Dunaj je zjo, tak čupurň. A musíš to na mě otočit, tohle tu kamerku, jo? Ne. Kolik už to točíš? 5,50. Wow. Dáš? Dej mi pak by to flashu, já to dám na YouTube, ať je prdel. Jo. Přihráj, šup, hej! Přiště mi taky přihráj, ale. Tady koš, nahrával Lakatošovi, Lakatoš! Lakatoš, na prdele! Natáčela. Přihraj Marťas. Nějaký míček, kdo vydáš? Přišel jsi nějaký míček?
mi dáš šibenu. To jsi zdal vlastně nějaké, jak vidím. Seruš. 10:35. No počkat, já tady natáčím, takže jako... Nebo ať je ona! A někdo musí natáčet. Já ne, já jsem nejlepší. Čejka. Tak je moc nemá v lásce. Čejka jde natáčet. Dělej. Nebuď hlemížděný. A, dělej. Čeká, ne. Tohle taky ne. Hele, lidičky, my jsme asi blbí, jo. To my nevíme. No asi možná šletní, nevidíme na to. Co je? Máš vybitou baterii? Jo, 14%. Natáčím.